Tak vás ještě jednou zdravím. Dneska 19. května. Zdravím vás ještě jednou z Lokte. Loket nad Ohří, Karlovarský kraj, okres Sokolov. Tady jsem chtěl natočit tady tu část. Tady byla porcelánka, piják. Chtěl jsem natočit tady tu stranu, já jsem vám chtěl ukázat tady tu řeku z toho mostu. Je tady doleva na ty řece. To byla kdysi historická elektrárna. Tam jsou ještě nějaký pozůstatky z toho, ty stavby, ale je to tam pěkně opravený teďka. Jsem viděl. Ten most je taky pěkný. Tady vidíte plno skal, že je to takový skalnatý. Krásný, tam máte i nahoře, to byste viděli tu vrchní skálu. A je tam kříž, jo, je to nádhera. Tak se mnou projdejte v této části. Tady se ještě vyrábí nějaké věci, jo, přesně nevím co. A je tady ta budova, je taky pěkně opravená. Je hezká, fakt. Hezká opravená. Já vám rád říkám, když tady budou, vidíš, takhle někdo krásně. Tady jsem, myslím, byl, když si tady pořádali policejní ples, tak jsem tam byl. Tak jsem tam byl tancovat. Tady ta ulice se jmenuje Tovární, tam je cedule. Tak si to pěkně prohlídněte. Budu rád, když se vám budou moje videa nějak trošku líbit a přijdete se podívat na můj kanál. Ale ještě Konzum dokonce a Smíšené zboží, jestli to tam funguje, teď už nevím. Tady vidíte u té budovy pěkně ten vstup, jo. Pěkně opravený je to tam, a ještě z historie. A když je to tak krásně udělané, je to krásný. Tady máte název, ani přesně nevím, co to je, protože tady nebydlím. Si to všechno nepamatuju z té historie. Tady tam dozadu. A ještě kouř z komína. Tady byl ten FBák. Říkám, tady to je takový kraj, ten západočeský, karlovarský. Tady silnice, která ústí doleva na Slavkov, doprava. Kolem Lokte na Sokolov. Tam vidíte zase krásně ten hrad. To červený je kostel, tam jsem byl křtěný. Ještě mám i křestní list někde. Taková má historie. A já jsem vám chtěl spíš ukázat tady z toho mostu, tu řeku. Tady doprava. Tady jsou taky krásné procházky na výlety, na kole jezděj. Jo. Tam se říkalo na pionýrský městečko. Je hezky upravený ten most. Mně se to líbí, protože si pamatuju z historie, že to nebylo tak hezký, no, tak teď se mi to fakt líbí. Jo. Říkám, tady doprava na pionýrské městečko. Teď vám to někdy ukážu, hlavně ty skály jsou krásné. To je jak český ráj, tam jsou ještě hezčí. Doprava, furt doprava. Tam jsem chodil
jako moje komary, na čundry. Na velký krásný ostrůvek. Jsem poprvé poznal, co je to sex. Tady jsem vám to chtěl ukázat. Tady na ty řece. Je to už ani moc není vidět, ale tam dopředu, jak je ta budova s tím zeleným, tak tam se nacházela ta elektrárna vodní, taková historická. Bylo by dobře, to, vy to vzpomněli, tak to byla postavený, to byla prostě taková rarita. To byla. Já vám ukážu ty pozůstatky z toho. A jestli tam vidíte, tam doprava, takový to betonový z kamene. To jsou takový pozůstatky ty elektrárny. Ještě udělám možná jedno, dvě videa dneska, ale tady je spoustu materiálu, se říká spoustu nápadů na natáčení. Dávat povědomí lidí loket, jo. Hradby okolo lokte. Tady ty strany, tam jsou dobře vidět ty hradby, sám člověk projde. Víte, tady jsou ty pozůstatky té elektrárny, jo. Tam jak jsou ty schody. A bylo to ještě jinak, no. Byly tam různý prostě zařízení na tu elektrárnu. Tak se zatím zase budu loučit. To jsem vám chtěl ukázat. Ještě ty starší pamětníci by o ty elektrárně mohli lepší povídat. Docela bych uvítal takový nějaký pamětníky a tohleto. Že tady zažívali a druhé světové války, jsem slyšel taky, skoří Němci s Čechama a tohleto. Němcům po tom 39. roce narostly křídla. No. Tamto oranžový, já myslím škola, to kule, jo, a to, jak se říká, do válce postavený, tam byla brána do lokte. Za ty dámy historie. Je to taky hezká část, až to tady pěkně zezelená, ještě vám jednou ukážu ty skály. To vůbec tady ta strana vůbec, jako napravo to jedno, napravo doleva, to je sama skála, prostě taková ale krásná. Vypadá to jak v českým ráji. Takže jsem vám to chtěl ukázat tady. Tak se ještě chvilku pokochejte a budu končit. Ještě se podíváme na tu řeku. Je to krásné místo tady, nádhera. Já si to pamatuju z dětství, hodně jsem to prolítal tady. Když jako zazelená kyt, květou stromy a vůbec takový to všechno, to patří jaru, létu. To je krása, to musím taky udělat, to si nenechám ujít. To je takový začátek. Vidíte tady taky ten skalnatý vrch. Vidíte většinou kolem dokola skála, dneska zarostla. Tak se s váma budu teďka loučit a udělám ještě něco, tak zatím
Mějte se hezky a přijďte se podívat na můj kanál. Dejte mi občas nějakýho lajka. Tak, ahoj.